Trenére, jak jste koncipovali první trénink letní přípravy? Tak, aby jsme viděli 22 hráčů na hřišti ve fotbalových věcech, to znamená, že po nějakém úvodním rozběhání, rozcvičení jsme postavili přihrávkové cvičení, aby jsme kladli důraz na první dotyk s míčem, zpracování a prudkost přihrávky. Tam jsme viděli, že hráči z toho měli celkem dobrý pocit, bavilo je to, tam jsme se u toho dorozcvičili a potom jsme hráli velkou hru 11-11 s tím, že jsme to rozdělili na třetiny a vždycky v přestávce mezi hrama jsme tam vložili doběhání. Trénink byl určitě náročný, myslím si, že hráči ani nepočítali s tím, že to bude mít takovýhle objem, ale na druhou stranu my chceme po hráčích, aby se posouvali dopředu, to znamená, že od prvního tréninku klademe důraz na to, aby ta náročnost tam byla, aby tam byla intenzita. Myslím si, že v dnešním tréninku se to ukázalo a rádi bychom na to navázali v dalších tréninkových jednotkách. Lze nějak jako specifikovat, jaké schéma tréninku vás čeká v dalších týdnech? V úvodu přípravy určitě zapojíme tu silovou složku, to znamená, máme dvakrát v týdnu dvoufázové tréninky, kdy vždycky jeden z tréninků bude založený, postavený na síle. Sílu budeme hodně využívat posilovny plus venkovní pracoviště, které máme vlastně v nějakém tréninkovém areálu, a všechno ostatní budeme dělat na hřišti, vytrvalostní věci, herní věci a tady tyhle odrazové věci, to všechno budeme dělat v rámci tréninkových jednotek. No, objeví se tam i všemi oblíbený terén, nebo v dnešní době spíš přežitek? Já rád využívám terénu, myslím si, že je potřeba občas ty hráče i dostat do lesa, za první kvůli počasí, když je velké horko, a nebo druhá věc, že vypnout si od těch fotbalových věcí, někdy to není na škodu, ty hráče vytáhnout do jiného prostředí, trošku, aby změnili i přístup, i myšlení, nadýchali se tam čerstvého vzduchu, ale na druhou stranu hráči tenhle velký objem, který měli za úkol odběhat, už odběhali v rámci dovolené, tak bychom byli rádi, aby jsme teďka začali už tu intenzitu, aby jsme začali zkracovat ty běhy, aby jsme začali zrychlovat. Co se týče prvního přípravného utkání, tak v plánu jsou předpokládány 2 jedenáctky. Tak je to v rámci oslav, to znamená, že to pro nás není ani přípravné utkání, my to bereme jako tréninkovou jednotku, hráči dostanou příležitost 45 minut naběhat objem, to bude základem všeho a samozřejmě chceme nastřílet maximální počet branek, já bych si přál, aby tam padlo hodně gólů, aby se diváci pobavili a aby nám to bylo ku prospěchu. Těší vás, že dá se říct, většina kádru je zdravá, vlastně chyběl vám dneska jenom Jirka Texl a samozřejmě Ondra Pachlotník, který ještě není připraven. Tak drobné nějaké ještě pozůstatky z uplynulé sezony tam máme, Honza Hlavica měl co s ramenem, Kuba přichystal, ho trošku pobolívá tříslo, ale myslím si, že v úvodu přípravy těch drobností bude přibývat, na to bývá pravidlem, my jsme na to i připravení, proto chceme, aby ten kádr byl široký a Jirka Texl předpokládám, že se brzo zapojí, s Ondrou Pachlopníkem je to složitější, protože ten se bude dolečovat ještě v Plzni a nastoupí k nám teprve po skončení hostování. Je to vlastně i důvodem toho, proč hrajete zápas jenom o víkendu, že tam nemáte ty vložené středy, aby si ty hráči přece jenom ještě nepřetížili víc? Tento model jsme najeli už v minulé přípravě a moc se nám líbil. V momentě, kdy se do toho vkládá moc zápasů, ty víkendové zápasy jsou ku prospěchu, protože ten tréninkový proces k tomu směřuje. A ty vložené středy úplně tomu nenahrávají, protože my potřebujeme s těma hráčima pracovat v tréninku a myslím si, že jeden vrchol v tom týdnu úplně stačí. Na hodnocení těch nových hráčů asi ještě brzy, takže to si počkáme po zápasech. Je předpoklad, že ti hráči na testech naskočí do 2 zápasů, že tady budou 2 týdny? Jsme domluveni, že jsou tady do utkání v Podbrezové, to znamená, že pro ně bude důležitý ten příští týden, aby se nám ukázali v tréninku, a pro ně bude nejdůležitější to sobotní utkání, aby tam ukázali tu kvalitu, která v nich je. Samozřejmě v tom tréninkovém procesu už se dá cokoliv vyčíst, nebo ledasco vyčíst, ale ten zápas si myslím, že bude rozhodující pro ně i pro nás.